Ahoj. Budu si dělat jeden echt jednoduchý salátek. A možná trošku zvláštní. Protože jako hlavní mám tady uvařenou pokrájenou na kostičky kedlubnu. Já kedlubnu miluju, ale bohužel už syrovou nezvládám, tak si ji musím vymýšlet na různé úpravy tepelný. No a tohle je jedna z nich, takže kedlubná. Co jsem nikdy neskoušela a ani mi to neláká, je kedlubnový zelí. Neumím si to představit a vůbec nemám ani chuť to zkoušet. Protože zelí mám ráda jako takový a kedlubnu taky jako takovou. A udělat zelí z kedlubny, nevím. No, pindáš, neděláš. Cibulka. A tady mám vyklopenou, předsezenou ze sklenice zeleninku do bramborových salátů. Tak. A to je všechno. Ochusovat netřeba, kedlubnu jsem vařila ve slané vodě. Zeleninka ze sklenice už je ochucená. Kdo mi to tak zavřel, že to neodevřu? A teď do té zdravé zeleniny si naperu, co mám ráda, a údajně to není zdravý, domácí majonézu. Ale nevím, co je na ní nezdravýho. Protože jsou to vajíčka a slunečnicový olej. No. Tak co je na tom nezdravýho, nevím, ale když to tady někdo tvrdí, jak to tvrdí, tak asi ví proč. No a teď to všechno pořádně pěkně zamíchám. No prosím, bleskovka. Salát je hotov. Chutnala jsem, chutná výborně. Nic jsem do toho nemusela přidávat, ani sůl, ani citronek, nic. Tak si dáme na mističku. Dáme si na mističku. Tak prosím. Kedlubnový salát. Dobrou chuť.